večer, vážení, abych tak řekl, idealisté, protože je fantastické, že se na poezii sejde takovýho lidu bez jakýchkoliv spotřebních úmyslů, protože jako prospěchu tady žádnýho moc nikdo nemůže dojít, protože poezii se nelze naučit ani to. V podstatě, jako si všichni myslíme, že poezie je věc pozitivní, že je věc zdravá, ale nedá se to dokázat. Jako nejlepší definice poezie je francouzská poezie jednoho francouzského básníka, teď nevím kterýho, který řekl, poezie určitě k něčemu je, jen kdybych věděl k čemu. Tak já myslím, že to je jako to nejlepší, co se dá o poezii říct. A ještě ke všemu, v mém případě, samozřejmě tady budete mít debatero, měli jste a budete mít devatero skutečných básníků. Já, jak z životopisu vyplývá, já žádnej pořádný básník nejsem. Já jsem v podstatě imunolog, vědecký pracovník, který mimo jiné píše poezii. Můj argument je, že v podstatě nikdo nejsme nic, kromě okamžiku, kdy to děláme. Takže začínal jsem ve vašich letech jako každý jiný, byv nasazen na dráze, podzemí jsem pořádal nějaký neexistující sklad, nějakých neexistujících předmětů za války a tam jsem začal psát surrealistickou poezii, abych se zalíbil jisté velice krásné dívce. Jak je charakteristicky, zalíbil jsem se z části, což je pro poezii podstatné. Potom po válce jsem se dostal do okruhu v Praze, do okruhu Kamila Bednáře. Tenkrát existovalo, to ještě byla doba modernismu, takže existovalo ještě šestero básnických směrů a básnických skupin. Já si vzpomínám na katolíky, na socialisty, komunisty, na dynamoarchisty, což byla taky skupina. A ještě myslím, že to byla ještě nějaká diferencovaná civilistická skupina, následovník skupiny 42, už nevím, který to byl, to vám řekne třeba pan Listopad, přesně, který mezi nimi byl. A my jsme byli u Kamila Bednáře, my jsme byli existencialisti. Takže my jsme byli přes tuhle Sartra, francouzské filozofie a tak dále. A vydávali jsme sborník Ohnice, který vyšel dvakrát, než spadla klec, a v obou těchto sbornících Ohnice já jsem měl básničku, kterou tam jako dali ostatní, jako Bednář a Diviš, ze zřejmého jako sentimentálního kamarádství, protože když ty básničky dneska čtu, já je mohu to prohlásit odpovědně, že jim vůbec nerozumím, po čem to bylo. To je taková ta vývojová fáze, že si člověk nejdřív vůbec nerozumí a pak si rozumí z části. A pak už si zase vůbec nerozumí a pak už si ani nemusí rozumět na konci. Někdo z toho má zasluhu. Potom jsem další, moje vůbec první básnička všem byla proti odsunu Němců v roce 47 a vyšla naprosto absurdně v časopise, tedy v novinách Svobodné slovo. Tak takové osudy člověk má. Moje třetí básnička vyšla v Seifertově Kytici a to už byla básnička, který z části rozumím jako aspoň tý náladě, o čem to tak mohlo být, když to moc o něčem nebylo. No a načež spadla klec, byl 48. rok a byly to, jak doporučuji pro studium jako věcí, když jste jako od té literatury, doporučuji si projít tehdejší časopisy. Já jsem to učinil asi před 3 roky s časopisem Tvorba, protože jsem dělal nějakou rešerši o Seifertovi v době, kdy ho jeden národní umělec, tedy jmenovitě pan Skála, jako velice zepsul. A zjistil jsem, což je zajímavé, že proti tomu, jak tenkrát zepsuli, tedy přírodovědci, jmenovitě neurologové, marxističtí neurologové, jak zepsuli psychoanalytiky, že proti tomu ten Skála proti Seifertovi, proti písně o Viktorce, že to byla úplná radost, že to bylo ještě poměrně jako lidsky ne moc důstojný, ale aspoň trošku důstojný. Když to ty neurologové a ty pavlovisté se ničili navzájem způsobem už jako naprosto, tedy darebným. No ale například v tomto časopise Tvorba za celý rok vyšel jediný básník, myslím 1950 to byl, a to byl Stanislav Kostka Neumann, protože už nebyl. Takže už byl takový spolehlivý. Ani nezval tam tenkrát nebyl, nikdo tam nebyl. To byly fantastický média. No a Kamil Bednář, když jsem naříkal, jako co teď, říkal, to je doba,
kdy musíme mlčet. Já jsem říkal, no jo, tobě se to mlčí, když už jsi mluvil, jak já mám mlčet, žádný neví, že jsem měl nějaký hlas, tak já vlastně ani mlčet nemůžu. Nicméně tímto způsobem jsem vstoupil do literatury a tak jsem tedy mlčel. A potom s uvolňováním v roce 54 až 56 se začaly uveřejňovat první básničky, a což je zase takové přeznamenání pro budoucnost. Moje první básnička se jmenovala Lomy kámen, byla pečlivě rýmovaná a okamžitě vyšla v ukrajinském překladu v časopise Žoften, ještě ho mám schovaný, jak říkával Čochtan. Akorát to bylo zvláštní, že v originále měla 8 řádků a v časopise Žoften jich měla 12. Ale jinak já těm písmenkám nerozumím, jinak to byl nepochybně hezký překlad se štěpnými. A to je taky takový můj osud, že od té doby jsem byl jako v podstatě velice paralelně překládán, což jako pokud tu poezii znáte, tak asi je to díky její v podstatě jisté prostomyslnosti nebo v podstatě jisté a řekl bych intencionální jednoduchosti. Proto se dá samo překládat, tak když se něco překládá, tak je samozřejmě snaží překládat to, co je snadné, než to, co je velice komplikované. A tak se to děje dodnes. Takže já pokud se něčím cítím, tedy v poezii, tak se cítím takovým, a já to cítím jaksi pozitivní, jako pozitivní vlastnost. Že nejsem naprosto nějaký typický pisatel českých básní, ale já jsem jako součást české poezie, nebo českomoravské poezie, moravsko-české poezie přesně řečeno, která je v podstatě jako určená pro export, přičemž ten export beru, já jsem to napsal o Seifertovi, že v podstatě Seifertovi nemůže být v překladu porozuměno a dokonce mu nemůže být přerozuměno ani v eventuálním naprosto přesném hudebním překladu bez znalosti jeho pozice v národě, Seifertovi. No a že my všichni, kteří jsou exportovatelní, jimž může být porozuměno no, bez tady těch osobních parametrů, že jsme za to odpovědní a že v podstatě reprezentujeme českou poezii nejenom tedy dílkem a jménkem, ale i tady tou v podstatě kolektivní odpovědností a že jsme skutečně součástí české poezie, což bylo znát v době 70. 80. let, kdy vůbec nebyla a potom, kdy prakticky nebyly časopisy, a což je znát i dneska, kdy už zase ta poezie nabývá normální funkce, řekl bych, kolektivního podniku, který je kolektivní nejenom díky vzájemné četbě knížek, o níž nebudeme příliš optimističtí. Já neznám jako normálního básníka, který by přečetl zcela ostatní básnickou produkci, kromě když je to sám kritik. Ale který je v podstatě ten pocit té živoucí literatury ostatní produkce, ten máme právě z těch časopisů. Takže ty časopisy, a což jsem říkal už jednou při vzrodu časopisu Květen, je naprosto podstatné, aby existoval. A historický pokus, který podnikli tedy, jak dneska říkáme, bolševici, jakože ty časopisy nebudou vůbec, nás poučil, že to opravdu může mít právě z tohoto hlediska, že to může mít dosti zničující efekt, protože no tak na ty diferencované nebo i zavedené básníky mlčící, na ty to v podstatě nemůže mít tak strašný efekt, ale má to strašný efekt právě na nastupující generace, který se opravdu zvejřejí způsobem neuvěřitelným. Já sám pamatuju, jako to jsem byl neosoba v 70. letech, že jsem zaslechl, že na Národní třídě 11, že mají seminář pro začínající autory a tam se probírá otázka, o čem se tak má dneska poezie psát. Já myslím, že když se probírá otázka, co má být tématem poezie pana Vohnoutka, pana Bendy a pana Belšána, že jakmile tato otázka vůbec spadne, tak znamená, že poezie byla vykázána z budovy. Že tato otázka se skutečně, a to je jedna podstatná, to je, myslím, z mého hlediska podstatné konstatování, otázka, o čem mám psát, se jakémukoliv básníkovi pokročilému či začínajícímu prostě neklade. Toto je v podstatě kritérium básníka, že ví, nebo chceme-li být i patetičtí, že musí o něčem psát. Ale rozhodně se nebudu někoho ptát, o čem mám psát.
No a tak jsem začal psát potom, když se uvolnilo, prakticky díky redaktorům, protože nejdřív jsem byl, moje první knížka byla redigována jaksi namáhavě Jaroslavem Janům a Vilémem Závadou, kteří mě poučovali o tom, že bych měl používat i méně cizích slov. Viléma Závady se mi velice líbilo, že za cizí slovo pokládal slovo darbík, což je taková vošklivá myš, má takový dlouhý zadní nožičky a běhá někde na středním východě, teď třeba neběhá, teď jsou tam jiný štrapáce. No ale darbíci tenkrát běhali po středním východě a chudák Závada mě říkal, co to je, ten jaké cizí slovo, ten darbík? Já jsem říkal, ne, to je normální, to je, podívejte se do zoologie. On říkal, ano, avšak, když my tomu nerozumíme. A to mě jako zůstalo jako v Makovici a schválně jsem napsal, myslím, že to vyšlo ve sbírce, naopak takové básně, které jsou složeny z naprosto legitimních českých slov, jako upínka, nebo jako chvostoskok, nebo jako lalokokřídlec, myslím, že i tarbíci, že tam schválně jsou tam i tarbíci, jo? Tarbíci jsou tam s baterkama schválně, by vypadali zvláštně. No a jakože tady z těch docela normálních českých lexikálních slov je možno složit absolutně hermetickou báseň, kde jenom v podstatě s takovým brechlovským nebo bošovským efektem něčeho, takových různých subjektů, který něco dadělají, to pravdě nebylo bošovsky, oni někde hoří, oni někde táhnou, říkají si baterkama, zanechávají po sobě sliznaté stopy. A tady to je možno udělat třeba z technických výrazů nebo ze zoologických výrazů a prakticky z každého jazykově naprosto legitimního žargonu, což je otázka k té srozumitelnosti, jazykové srozumitelnosti a nesrozumitelnosti. Já používám a musím říci, že při mém profesi, když mám v podstatě v eventuální hlavě, mám velice mnoho, byť česky pojmenovaných věcí, které ovšem nemají komunikativní smysl. My máme například krásnou věc, kterou jako zrovna studují na svých nahých myších, i nahá myš nemá pro ně, je nekomunikativní termín, protože já si ji představuji, vy si ji nemůžete představit, si představujete myš bez plavek. Jo? Ale ona je skutečně bez chlupů a jak jsem říkal, jediná charakteristika je, že je šíleně ošklivá. A že to je takový chudinka, no to nemůžu vysvětlovat, když si nejméně už pak bude básně. Takže my máme mnoho jiných podobných termínů a já se opravdu, ačkoliv se mi vyčítá, že používám mnoho vzdělaných výrazů, to je prostě, nebyl bych upřímný, kdybych aspoň některý nepoužíval. Například já, to jsem chtěl říct, bádám o něčem neobyčejně básnickým, co se jmenuje přírodní zabíječská buňka. Přírodní zabíječská buňka. Že to je nepředstavitelný fenomén, je to anglicky natural killer cell. Já to jasně vidím, jak to vypadá, je to takový mrňavý, má takový dubky po těle a vidím, co to dělá. A nemá smysl, abych já tady to používal, když je to krásný termín, kromě s úmyslem, abych použil, jako jsem mluvil o těch upínkách a soukolníčcích a tak, nebo darbících, kromě se smyslem, že tam vám to trošku, že čtenáři to trošku odcizují, aby viděl, že ta realita není jen tak plochá, že tím trošku tu realitu za slovy trošičku prohlubuji, ovšem neočekávají, že někdo to bude hledat ve slovníku, očekává je jediné, že to vezme jaksi s dobrou vůlí a přejde dál. Proč jsem s tímto úmyslem se nazval dokonce celou sbírku Interferon, i když je mi jasné, že tady většina populace ví ještě méně, než to byl v podstatě americký název, ještě méně než v Americe, že ví, co to přesně je. Ovšem Bartušek nazval svoji knížku Oxymoron, a protože to je literární výraz, tak se žádný tak nediví, zatímco Interferon se diví a myslí, že to je taková vědecká dovolenost, ale v podstatě já to používám jenom jako zavlání hlasu a že to čtenáři dá v podstatě pocit, že to je něco, co interferuje, co se jako působí v něčem proti něčemu a uvnitř něčeho. Prostě, že tady jde o určitý princip interference, co skutečně šlo. V podstatě s těmito slovními zvláštnostmi to, co píšu, je něco, co je tedy přeložitelné a co Seamus Heaney označil jako fully exposed poem. To znamená zcela otevřená báseň.
Volmo to napsal dlouhou studii, kterou uzavřel ve své knížce vyšlé loni, kde se dovozuje, že tato báseň nemá úmyslně, jak si nepoužívá jakýkoliv slovních houštin nebo jakýkoliv slovních komplikací, že se snaží říci tak přímo, co jest na eventuální mysli, jak jen lze. Přičemž podotýkám, že jestliže mám na mysli nějaké kladné lidské poselství, jako lidé bděte nebo něco takového, a vtělím to do básně, takže to je konec básně. Tato prostá myšlenka, byť jako morálně legitimní, není základem, nemůže být základem modernistické nebo postmodernistické básně. Základem básně i této zcela vydané, otevřené navenek, a tedy v podstatě zahrnující zřetelnou myšlenku, podstatou jí je myšlenka trošku zvláštní, myšlenka trošku, z definice trošku jiná, než která se dá použít kdekoliv jinde. Jakmile tato báseň obsahuje nějaké morální ponaučení nebo návod přímý, a já k tomu mám věru sklon, takový jako didaktičnosti, když v rodině jsme žádné učitele neměli, a učitele mě, jestli tady pan profesor promine, jako jsem vždycky jako spíš jako na ně nasazoval, už kvůli rozhovoru básní, tak nicméně trpím určitou vnitřní didaktičností a snažím se jí maximálně vymítit, protože to je konec moderní básně. Ta myšlenka, která je i v této otevřené básně něco jiného než běžná myšlenka, je to něco, co bych označil tak vágně, jako řekněme básnická myšlenka. To znamená, je to myšlenka, abych použil definice Roberta Blaye, která je o jeden úkrok od reality. A jako ta intenzita básně se prakticky v některých případech dá měřit délkou toho úkroku. On tomu říká leap, to znamená skok od reality. Ta báseň podle mě, a jako za těch 40 minut a přestávku, jako se můžete na to ptát a můžeme do toho rumutně badat, ta báseň podle mě je něčím, co se odchýlí o ten základní úkrok nebo skok od reality, ale potom s ní jde paralelně. To znamená, její rozvoj může být logický, ovšem děje se v určité paranormální rovině někde jinde, než je rovina běžnosti, než je rovina běžného, byť mravního poselství, kde je rovina běžného vidění světa. To je v podstatě jedna z možných definic poezie obecně a právě této zcela otevřené poezie na prvním místě. Ta otevřenost je v podstatě u mě dána jako v podstatě takovým tím vědeckým pocitem, že situace je tak složitá a se všemi jednotlivými předměty, které kolem nás jsou, se to má tak složitě, že je nejlepší se od nich vyjádřit co nejjednodušeji tak, aby to ještě bylo vyjádření poněkud, teďka chci říct strašné slovo, pravdivé, ovšem vzhledem k té pararovině, na které se báseň pohybuje, je to velice zvláštní použití slova pravdivost. Pro mě je tady z toho hlediska jako pro vědeckého pracovníka hlavní důraz, vzdor těm cizím slovům nebo těm vzdělaným slovům, je důraz na komunikaci. Je v poslední básni ve sbírce Naopak, která potom jednou byla už taky ve stoupu a potom tady vyšla pod jménem Naopak, je závěrečná věta, která říká, nakonec proč bychom to psali, kdyby to nemělo být pro radost. Já si myslím, že hlavní smysl vůbec umění a vůbec většiny společenské aktivity je určitý způsob společné radosti. A kdyby to mělo být něco jiného, tak proč se namáhá? Jako je to všechno, je to těžký pro nás, pro všechny, to víme, to nemusíme konstatovat. Poezie v podstatě vyvírá z pocitu našeho, je to v podstatě, začíná jako stížnost. Poezie v podstatě jako to, když jak ten chlapeček nemluvil 5 let a potom jednou seděli u oběda a ona jednou praštěla řící a říká, ale nemluvil předtím, a říká najednou, hergo, ta polívka není k žrádlu, protože není slaná. Říkají, Pepičku, no my ti to dosolím, ale jak to, že jsi dosud nemluvil?
A on říká, Pepíček říká, no jo, do Savár bylo všechno v pořádku, jo, tak já myslím, že to, tento příběh je v podstatě zrodem básnického pocitu světa. Tak i když tomu tak je, že přece jenom ten výsledek toho básnického úsilí, aspoň u některého druhu poezie, má být určitá jasná komunikace, a to znamená už jenom to rozšifrování té básnické para, roviny, přináší určitou libost a už jenom určitý eventuální souzvuk s tím velice jemným, neslovním, nefilozofickým poselstvím, to je básně, přichází další radost. A kromě toho ta báseň, a to je pro mě velice typické, v podstatě obsahuje velice často nějaké komické nebo ironické prvky, což se mi jeví v moderním umění velice vážným prvkem. Já konstitučně, a to se přiznávám, já konstitučně nemám rád moc vážný vědy, vážný lidi, zejména pak nemám rád lidi, kteří jako jsou vážní sami přes sebe. Já si nemyslím, že s výjimkou některých velice, velice velkých lidí v poezii jako Vladimíra Holana, že žádný jiný neměl důvod a nemá do dneška a nebude mít důvod se brát kor moc vážně, i když píše ony krásné veršíky. A že by si, že jako v podstatě nejvážnější lidi jsou pro mě jako klauni. To budu říkat asi za 14 dní v rádiu, to mám na Vltavě, 6 hodin na Vltavě, tam to říkám, že v podstatě pro mě svým způsobem nejrychlejší filozofové a nejvážnější lidi byli nejenom ve svých scénách, ale potom ve svých písemných projevech Voskovec a Werich. Protože jim to prostě odsejpalo jednak obrazně a jednak rychle na rozdíl od katedrových filozofů, kterým to odsejpá za neobyčejně pomalu a za použití ohromného počtu slov. Ale v podstatě v ústředí té básně je pro mě také mimo jiné legrace, Werich by řekl přímo sranda. A pokud tam není, tak já ji tam někdy sám postrádám a jsem radši, když tam je, to znamená, když tam objevím i tady tu estetickou možnost, protože určitý druh humoru v nejširším slova smyslu je pro mě kategorie estetická. Tato poezie začala samozřejmě jako hnutí básníků Května, jak se o tom zmínil pan Pluháček. A tehdy jako v podstatě to byla poezie, jak to definovali Poláci, poezie malého konkréta postaveného proti velké lži, proti velké abstraktní lži. A to už u některých z nás zůstalo, moje poezie je pořád poezie drobného konkréta, a kdybych ji měl dneska nazvat nějak, což bych si samozřejmě nejsa teoretik nedovolil, tak kdybych ji měl nazvat, tak je to poezie nové věcnosti. Nikoliv nových myšlenek, nikoliv nových obrazů, nikoliv nového životního pocitu, ale nové věcnosti, nového vztahu k lidem a k věcem. Říkala se tomu objektivní realita. Samozřejmě, že se mě, což vyplývá, jako kdybych měl progresivní paralýzu, nebo kdybych kulhal na všechny čtyři nožičky, tak to není tak zajímavé, jako že jsem vědecký pracovník, protože v každé recenzi se musí vyskytnout, ano, avšak on je imunolog, a tedy to má asi vycucet, jako je to v podstatě racionální, iba intelektuální poezie. Já jako doktor Svozil mě uhovor, ugavaril člověka, já jsem to přiznal, že jo, jako je to asi tady intelektuální poezie, když nerad. Já jako v podstatě bych byl nerad, kdybych byl tuhle ten intelektuál, když tomu mám značné vlohy, tak já se snažím spíše před tím prchat. Ovšem mohu říct si sám za sebe, a v tom se taky zcela exponuji, to je pro použití tohoto semináře, či jak, o poezii, v podstatě se mnou s takzvanými racionální tymi typy vláčejí emoce mnohem víc než s takzvanými výbušnými a konfesionálními typy, jenom to nedáváme kor tak moc najevo. Právě proto proto říkám, že jsem programově takový ne intelektuál, a protože ty emoce neventuluju, tak tím víc se mnou cloumají. Ale já prostě vycházím z věty, kterou cituju v básni o transplantaci srdce v sbírce
syndromizející plíce, je to věta, kterou jsem někde vyčet, teďka jsem zavěstil na Berdelin, je nedůstojno velkých srdcí šířit zmatek, který cítí. A to je pro mě věta programová, ne že bych měl velké srdce, já jako na srdce vůbec jako moc nevěřím, protože vím, že ten organismus je v podstatě jednotkový, že jo? A veškeré hormony, veškeré endorfiny se nám tak podpisují, podepisují na dříve na tak nazývané vyšší nervové činnosti, že to dál nejde. Jinými slovy, že stejně fungujeme jako tak perfektní jednotka od hormonů po myšlenku, že se to stejně nedá dělit, to dost dobře. Že taky není pravda, že někdo máme důraznější pravou hemisféru, někdo levou hemisféru, to je taky úplně integrováno a v podstatě je to mnohem složitější, než aby se to vůbec dalo nějak jednoduše říci. Takže pokud bych měl nějaký srdce, já mám jednu sbírku, která se jmenuje takzvané srdce, tedy pokud bych měl nějaké srdce a v něm cítil zmatek a jakože cítil, tak jako to v podstatě to neinzeruji. To je přesně, to je zase taková verichovská věta, ale já bych ten zmatek neinzeroval. Já se snažím říct to, co jako je před ním nebo za ním. Na úplnou konfesi nebo na úplný jako básnický deníček, na to jako nemám, nějak na to nemám žaludek sám za sebe. Jako samozřejmě tady ta intelektuální poezie se podsouvá, že je psána, utíká to, že je psána jako v podstatě na takové jako předem vymyšlené, předvařené racionální schéma. No tak svým způsobem je to pravda, což zase vyplývá z mého způsobu života, protože já, když už něco dělám, tak to opravdu dělám, jinými slovy, já nejsem jak se jenom v podstatě jenom jako levou rukou badatel, já opravdu, když tam sedím, tak to tam dělám. No. Takže já tu poezii opravdu mohu dělat jenom ve zbytkovém čase a dneska je situace taková, že ji mohu dělat jenom jako opravdu večer a o víkendu, což vyplývá, že já už jako skoro ani na fotbal nechodím a udělám jenom tady to. A za tohoto stylu života samozřejmě, že nemůžu ani z důvodu naprosto ošklivě prakticistních, já nemůžu si sednout a čekat, dostanu nápad. Já si sednu tehdy, když ten nápad mám, a je takhle jednoduše. Když ten nápad mám, nebo když, a to je teďka, to mám jenom v zahraničí, když jako se někde pohybuju a funguji jako živý pohybující se básník, tak pak ten čas opravdu mám, tak tehdy eventuálně dostanu nápady. Ty nápady, jako myšlení o nich, je věcí naprosté, pro mě, naprosté koncentrace na to. A neříkám, že koncentrace může trvat jako půl dne nebo 3 hodiny, ale koncentrace musí trvat a člověk se do ní musí dostat během několika minut a během několika minut v ní se trvat. Ani tady to není možné, když jako někde lítáte po laboratoři nebo lítáte po nějaký administrativě a tak. Jinými slovy, já musím čekat na nápad a ten nápad je pro mě určitá koincidence obrazu, prostě situace, s nějakým možným poselstvím. To poselství jsem se snažil vymezit, to v podstatě není na nějaké naučení, cvičíme ráno nebo jsme pravidelně snídaní, to je něco v podstatě, co mně v tom nápadu přijde samotnému jako překvapující. Jestliže mě jakožto potenciálního autora, ten nápad se překvapí, pak ho rovnou zavrhu. Ten nápad už sám o sobě musí být pro mě překvapivý a pak má eventuálně šanci být překvapivý, to znamená mít určitou, řekněme, estetickou a sdělnou funkci pro někoho jiného. Pokud už mě ten nápad nepřekvapí, pak ho, myslím, opouští. A ten nápad ještě samozřejmě se musí vyskytnout tehdy, když mám na něj čas, to znamená, když je na něj vnitřní, ale i vnější čas. Píšu tím způsobem, že když už ten nápad mám a jak ho donosím několik měsíců, často, začasté několik měsíců nebo několik dní, když ho tedy donosím, pak mám usednout k papíru, přičemž mě deprimuje můj rukopis, takže já usedám k začínu stojí značíky Continental. Po revoluci jsem o něm psal do časopisu Tvar, protože ho mám od roku 39, uvědomil jsem si po listopadu 89, že poprvé po něm, že tento stroj poprvé píše něco, že mě nikdo nekouká přes rameno a že jsem jenom já a ten stroj a už nic jiného.
takže jsem ho držel za zvláštní psací stroj. A na něm si napíšu takový jako v podstatě první verze té básně. Stane se, a stávalo se dříve mnohem častěji, když jsem byl ještě mnohem mladší, když já jsem nikdy moc mladý nebyl. Moje první sbírka vyšla, když mi bylo 35, přesně tak jako Janu Skácelovi, který mi bylo o rok víc, ale taky vyšel o rok dřív. Takže jsme měli naprosto díky tomu mlčení 50. let naprosto paralelní osudy. Takže dřív jsem eventuálně na ten první sezení jsem napsal definitivní verzi. Teďka se mi to málo kdy daří, nebo jsem jako takový nějaký hrmutnější nebo komplikovanější, nebo víc přemýšlím, to se člověku může stát, je to smutný, ale i to se může stát člověku. Takže já teďka už na těch básních potom, i když už je vysezená, donošená a na papír posazená, tak ještě na tom sedím a eventuálně nechám to, nikdy nevydám báseň, která je jako ze včerejška. Já mám velice silný, ten možná, že to máte všichni, když to napíšu za tmy, na světle to vypadá jinak, když to napíšu na světle, večer to vypadá jinak, když to napíšu v cizině, v Česku to vypadá jinak a naopak. V podstatě ta báseň musí projít se mnou, už napsaná několika různými prostředími, několika různými časy, tak aby se mohla vůbec jako nějak ověřit. Takže tak to vzniká a teďka jako to vlastní, já teď se to budu snažit doložit, to vlastní proces psaní básně je svým způsobem. Je tam ten nápad, ale to psaní je absolutně spontánní. Do té míry, že tam já nevím, jaké budou, já vím, jaká je základní metafora, jaký ten základní skok, jak jsem řekl, ale absolutně nevím, jaké tam budou nácestné metafory. Výjimečně je vím, protože mě něco utkvilo zrovna z četby v Makovici, nebo jako podle hnutí Lidie Korabelníkové z upotřebeného materiálu vlastního, ještě zase si měl něco vzpomenu, a mohu to, což musím mít samozřejmě v hlavě, to nehledám v listrech, protože já jako podstatně žádné poznámky, kromě jako na ty cestopisy, žádné poznámky nepěstují. No a pak to tedy píšu tady z těch v podstatě s jistou tedy formulační spontaneitou a čím dále, tím častěji nevím, jak ta básení dopadne. Čím dál, tím častěji dopadne blbě, takže ji tedy urychleně vyhazují, takže můj papírový koš je čím dál, tím plnější. Taky se s tím krásně zapáluje v krbu, tedy s nedokončenými básněmi. Krásně hoří, ale v podstatě jako nejsem si, většinou si nejsem jist, kde ta báseň skončí, což je naprosto zásadní a což je, myslím, společné mnoha jiným básnickým typům, že ta báseň v procesu psaní mutuje. Takže se stane trošku jiným tvorem, než byla původně. Já teďka dám několik příkladů, jak bych řekl, že jsou takové dva typy poezie, kterou já píšu a použiju publikovaných básně. Jednak takovým nápadem je pro mě jako taková naprosto konkrétní nalezená realita. V podstatě jde tedy o nalezenou, jenom přeformulovanou poezii. Nalezená poezie je v podstatě to, co je skrytá poezie, která už je v nějakém jiném textu. Prostě v novinách máte najednou, můžete nalézt najednou hotovou v podstatě básnický obraz. Já jsem to ilustroval takovými americkými nalezenými básněmi ve sbírce Naopak. Tady to je údaj, který vznikl studiem, protože mě velice přitahují v podstatě takové jako o něčem tak strašně temným, jako je historie, takové jako ty drobné evidence z historie, které jsou pro mě v podstatě evidence spíše lékařské. Takže mně se velice líbí jako v podstatě tady ty antropologické výzkumy, které provádí doktor Vlček na našich králích dávných. A tak jsem jako v podstatě si uvědomil, ale ten nápad byl z toho, že jak se to mělo s těmi králi, a tady to je ten jeden typ mé poezie, typ nalezené poezie, který je v podstatě odjinud a já ho jenom přeformulovám. Ta báseň zní. Králové Václavové. Král český Václav IV. Sklácen v Kunraticích až druhým infarktem, po měsíci skrývání skončil v královské hrobce na Zbraslavi. Po roce byla hrobka vypleněna husitskými davy z Prahy, insignie ukradeny, kosti rozmetány po kostele,
Takže Václav III. Se už nikdy nenašel a Václav IV., který ještě držel pohromadě, byl položen na oltář, ověnčen senem a slámou a za upřímného veselí naléván skrze nahnilý ústní otvor dobrým pivem. Po ukončení lidové veselice vyvlekl o zvláštnědnou mrtvolu jistý rybář a pohřbil na vinici. Po třech letech pak předal nějaké kosti z vinice k pohřebním slavnostem. Takže nám chybějí v katedrále jeden až dva králové Václavové. A jako vždy přebývá jeden infarkt, jedna veselice a dosti mnoho piva zárušního. Takže tady to je v podstatě několik vyčtených nebo s rozhovorem s Vlčkem zjištěných historických faktů, které jsem pokládal samotné za takovou úchylku od normálního myšlení o našich královských předcích, že již sami zakládají tento konkrétní historické osudy, ať už živých nebo mrtvých, zakládají v podstatě tu pararovinu poezie. A druhý typ, který je sami založený více na osobním nápadu, to znamená více na imaginaci, je v podstatě něco, co vyplývá z vlastního, nějak z vlastního života. Já jsem chtěl tady, a z tohoto hlediska tady přečtu báseň, která je opravdu báseň ve stavu zrodu. Je napsaná v Belgii, a dokonce na belgický papír, a je to opravdu první verze. Jako vidíte, že to je poměrně málo v tom zatím škrtáno, a já ji opravdu přečtu tak, jak je, což jako slušnej a své cti dbalej básník by dělat neměl. Já si myslím, že tady to je právě tak má škola, tak já zase schválně přečtu první verzi. Tady ty Králové Václava, to už je revidovaná verze, kterou už mám. Já prostě tady ty básničky píšu na počítači, protože to, když jako pánové a dámy prominu, proměna počítač, a že to mám v paměti počítače, neobyčejně příjemný vliv, že to je takový jako jistý, že to není v papíru, která papír někde založím, nebo to musím ilegálně xeroxovat někde v vědeckém ústavu, což zase není. Svého xeroxu jsem vlastně ti neměl, protože to individuální občan za bolševiku nesměl mít rozmnožovací mašinu, čertí, co by rozmnožoval. Takže já to mám v paměti počítače a to mě dodává strašně mysli, jak ta vásně pro mě nějaká taková definitivnější, že to ten kyberňák, že to má na starosti a na povel. To mně se to strašně líbí. Ale jako nepsal bych to na ně, protože zase ta komunikace s obrazovkou je pro mě trošku tady v tom, trošku taková příliš snadná. I když právě ty korektury tam, to není, to jsou návyky. Na to ještě na to psaní potřebuju tu snívací papíru. Takže to je ta první verze té básně, která je založena vysloveně tedy země, spíše zvnitřku, nikoliv nalezená, nebož vynalezená. A je to ku podivu z cyklu, a který zase upozorňuji, ten cyklus vůbec jsem nechtěl, to mě náhodou napadlo, ten cyklus se bude jmenovat povinnosti. Povinnost exploze, povinnost čáry, povinnosti průvodčího vlaku, tím to začalo vlastně tím průvodčím vlaku, byl to anglický průvodčí vlaku a tak dále. A tady to se jmenuje povinnosti toho, kdo opustil. Jakkoliv hnízdo bylo návětrné a řeka Temže nebo řeka Šelda své vlny valila pod ním, jakkoliv našim hlasům trvalo 5 až 50 minut, než zoranžověli a interferovali podle principu Dopplerova, jakkoliv tvé tělo vyvěralo z jakési podivuhodné fantazie Brechlovi, Tizianovi a Mirovi, opustil jsem tě, abych poznal, co je neopouštěti, abych poznal, že na zeleném podvečerním hřišti opuštěné dítě jezdí na opuštěném kole a na západním nebi běží nápis mimo hru a že každý anděl
sám o sobě je strašný. Takže to je báseň, kterou ještě jako ještě není odležená, je jako jenom převezená přes hranice a tak, a v podstatě je dál než některé jiné. Tak teď já vám řeknu, co tady, jak teďka tady na ten text myslí. Tak tam je samozřejmě první strofa, hnízdo bylo návětrné a řeka Temžený Bor, jako Šelda, své vlny valila pod ním. Své vlny valila pod ním je moje osobní idiosynkrazie. Pod mostem Mirabeau své proudy Séna valí a naše lásky, vše, co jsme milovali, do noci hodina zní, nad hlavou pádí mě sny. Já mám prostě obsesi, tady ty zbytky, tady to je Apollinaire, že v Seifertově překladu byl přeložený enkrát potom, že? Ale tady ty zbytky mě tak znějí a francouzskou poezii, což je absurdní, všude jinde mám knížky než ve Francii. A francouzsky sice mohu, ale ne zase kor tak moc. Tak mě tady to mě tak panuje v Makovici z dob dětinných a adolescentních, že jako jsem vždycky rád, když tu Sénu tam můžu dostat. Tady se mluví o Temži a o Šeldě, ale schválně jsem tam dostal svoji vnitřní Sénu, své vlny valila pod ním. Takže to je pro mě, tady to má pro mě definitivní platnost, vnitřní evidenci, to tam musím nechat. Jakoliv našim hlasům trvalo 5 až 50 minut, než zoranžověli a interferovali podle principu Dopplerova. Tady to má snad nějakou sdělnost, v podstatě tady to oznamuje určitou cizotu s osobou, o níž se báseň opírá, nebo k níž se obrací. Mě překvapilo například, naše hlasy zoranžověly. Já jsem měl původně zoranžovatěli, jsem udělal zoranžověly. No, na moje poměry je to zvláštní jako princip synestézie, že jo, jako hlas a barva dohromady, tak na to bych byl asi paškrný, asi bych to tam nechal. I když nevím vůbec, proč je tam 55 minut, to nevím, to tam jako přišlo nahodile. Tak já jsem jako, nevím, jak se to dělá, aby hlasy interferovaly, myslím tím něco jako velice jako nedefinovatelného psychologicky nebo tak, a proč 55 minut. To je, já bych to řekl, že je to dokonce tak, že já vidím, jako dle Rembauda, kolega Rembaud, že ho viděl numera barevně, já vidím numera taky silně barevně a já, pětka je pro mě cihlově červená až oranžová, jo. Takže pro mě je, když nám 55 minut, tak proto je nám oranžový, jo. To je opravdu synestézie, která nám jí vládne jako všechno možný další. Takže to bych možná nechal. Tak je tady velice směšný ten, který je samozřejmě ústřední, jakkoliv tvé tělo vyvěralo z jakési podivuhodné fantazie Brechlovi, Tizianovi nebo Mirovi. Pro mě to tak je, protože tam jako v podstatě sekvence obrazů zřených, jak by řekl Králínek Mácha, seznam hradů spatřených, že? Ta sekvence obrazů zřených je opravdu tady. Ovšem uvědomuje si, že když jmenuji na prvé místě Brechla, tak abych musel říkat, kterýho, jestli Petra staršího nebo Jana Brechla, takže jako to příslušná dáma, která evidentně jako nebyla divou Grétou Brechlovou, neboť to je dáma velice krásná, takže tato dáma je tím jenom tím jménem Brechl směšně diskvalifikovaná, ne pro mě, ale pro čtenáře. Tak já tam opravdu toho Brechla budu namáhavě měnit, se mi to zdá, že proti mý intenci jenom takováhle pitomost, jako to může to porozumění právě té básně, která chce být absolutně porozuměna, která nechce mít žádné velké tajemství a žádné velké šifry, které se bude muset měnit. No a teďka, tak tady jsou jisté komplikace v tom středu a ten konec je mi úplně jasný, ten konec byl v podstatě vůbec původní představa toho opuštěného dítěte na tom hřišti, to jsem prostě jel daleko, nějaký 3 hodiny v Anglii ve vlaku, přiznávám, že v českém vlaku mě to nenapadlo, ale Intercity 125 je vlak, kde jako i básníka může něco napadnout, protože je tam a tak dále, že jo, jede to. A je to takový kulturní zážitek, abych tak řekl, spíše není tam třeba jako konat mnoho sebeobraných chvatů během jízdy ve standardní třídě. Tak to v podstatě byl základní obraz, který jsem si nesl, prostě tam bylo absurdní, jak to znáte Anglii, zeleno a samý hřišťata. A na jednom hřišti, vzadu červánky, na jednom hřišti jezdilo malý dítě, ona nebo ono, jak by řekl zase Werich,
asi ono, jezdí do nabicíku, na fotbalovém hřišti. A to bylo takový zvláštní, že to je úplně pustý hřiště, kde se neděje, jinými slovy, to nebylo fotbalové hřiště, bylo to jako potenciální fotbalové hřiště, bylo to teďka jenom hřiště a to hřiště obsahovalo jedno dítě, a protože to dítě bylo samozřejmě, jelo k brance, tak to dítě bylo vlastně v offsideu, jsem si říkal. To je zvláštně, to dítě bylo v offsideu mnoha různými způsoby, bylo tam samotné, bylo opuštěné, bylo večer, mělo být vlastně doma, chodila večerní klekánice, už chodila, že ona furt bylo na tom hřišti. A tak mě to jako tady ten obraz velice vzal a teďka v tom, ta báseň je evidentně tažena určitou emocí, že jo, ten úmysl je tam v podstatě, jako ta báseň je v podstatě takzvaná milostná báseň, když to je takový divný slovo. Nicméně tady ten obraz byl pro mě tak silný, že jsem ho, jak jsem řekl, podle jako zbytkový obraz v Kebuli, že jsem ho na to reutilizoval a z něho tam bylo v podstatě to opouštití, abych neopouštěl, že jo, takové to, což je taková ta právě, že řekněme, taková ta pseudofilozofická rovina básně, vlastně opouštíme, abychom neopustili, že, co si může každý vyložit po svým a taky si to vyloží po svým. Tak tam je to doloženo tím opuštěným dítětem, který jsem měl tedy v Makovici dřív a z toho vyvěrá zcela jasně ten princip opuštěnosti, ten princip mimo hru a na západním nebi běží nápis mimo hru, to ono to celé jako běželo. A teďka jako tam, jako anděl je jedna z nejkrásnějších rekvizit básnických, jako či máme méně andělů v životě a čím jich máme jako v podstatě v dějepravách a v naukách, i když teďka jich zase máme trošku víc, tím více je to mohutný nástroj básnický, takový anděl. A já se musím přiznat jako imunolog, já se mnoha andělům bráním aktivně v poezii, zrovna jako se bráním zabíječským buňkám a tchymu v poezii, ale andělům se bráním, abych jim k nám měl kormoc, protože je to jako, ono je to ohromná rekvizita anděl. A v tomto případě tady je to použito. Já myslím, to určitě nechám a že každý anděl sám o sobě je strašný. To vyplývá z té situace, i z té vztahové situace, z té milostné polohy té básně, ale vyplývá to i z té opuštěnosti a v podstatě je to zase spjato integrálně s tím dítětem. Zase ten samotný obraz je v podstatě názvuk z Rilkeho, Ein jeder Engel ist schrecklich, jo? To je v podstatě Rilkeho řádka, kterou zase z neznámých mě důvodů mě uvízla někde v soukolí. Ovšem tam je jeder Engel, to znamená každý anděl je strašný a já tam dodávám právě v té situaci izolace sám o sobě. A tady ty jednoduchý, jasný básně, jako kaprál, který promodl Archimeda nebo dveře, ty si svým způsobem závidím a dneska nevím proč, v rámci pokročilé sklerózy mozkové, nebo od úmrtí mozkových buněk, nebo já nevím proč, už já ty písně vidíte. Takhle jednoduché básně těžko mohu napsat. Nebo jako v podstatě takovou úplně krystalickou básničku, která se jmenuje Ruka, podali jsme ruku trávě a je to obilí. Podali jsme ruku ohni a je to raketa. Zvolna, opatrně podáváme ruku lidem. Některým lidem. To byly básničky, kde opravdu záleželo na jednotlivém slovu, kde to slovo mělo jako ohromnou funkci, právě že ho tam bylo málo, toho slova, a kde záleželo i na tom tichu kolem slov, a to já myslím, že je taky jeden z faktorů v poezii, který je strašně důležitý, že i při psaní, ale zejména při čtení nahlas je nutno ponechat velice mnoho ticha kolem básně, protože když se to valí, ty zvukové znaky, že, tak ono to velice často zavalí a zavalí to i ten význam. Já jsem neříkal, jako poezie je vážný až moc vážný hodně, mimo Holanda, ale Holand byl básník vážný sám v sobě. A to v moderní době. A víte, že Holandův osud je v podstatě něco tak fantastický. Je zrovna tak fantastický jako jeho básně. Já nevím, co je jako svým způsobem jaksi lidsky rozměrnější. No a samozřejmě jako ty básně jsou většinou z básníka to nejlepší, ale ten jeho lidský osud nebo jako způsob jeho posledních let od roku 68 do smrti nebo způsob jeho smrti je naprosto fantastický, který jako se prostě udál.
On nebyl jako vážný kvůli tomu, že si sám sebe nějak moc považoval, nebo na sebe byl paškrtný. On byl v podstatě už tak postaven a byl tak psychicky ustrojen. Na něm to bylo spontánní, na něm ta hluboká vážnost, osudovost a vnitřní tragika života. Uvědomíte, že on psal ne jako všichni velcí básníci. On nepsal kvůli tomu, že chtěl psát básně, on psal na sklonku svého života, on psal kvůli tomu, aby zachránil svoje dítě, svoji dceru, která zemřela před ním, před ústavem. A on přestal psát poezii tehdy, když ta dcera umřela. To je v podstatě taková tragičnost osudu a taková vážnost člověka tady v tom, která se nedá jako o ní vůbec uvažovat, a prostě Holan byl takhle vržen a já Holana jako takového uznávám jakožto člověka, který má být taky na co osobního, já nevím, svým způsobem hrdý, který měl obrovskou vnitřní důstojnost. Přičem slovo důstojnost, já myslím, pro moderní poezii, kdy už jsem na to narazil, a zrovna v případě Holana, při všetší ty existenci, Holan měl neobyčejně mnoho bludů, on se bál lidí, on neměl vůbec boty na ven, on měl jenom bačkory, on trpěl s tím, máme do té míry, že když jste vyšel na balkon svého bytu na Kampě, lužického semináře, tak hned říkal, tamhle někdo kouká na mě triedrem, už v životě na ten balkon nevylez. To znamená, že trávil všechny dny svých posledních 10 let, že trávil jako v podstatě jenom v přítmí toho bytu. A vstával jako kvik odpoledne a bděl asi do 4 hodin do rána, pak teprve spal. A mezi tím psal básně. Takže při tady té zvláštnosti to byl člověk nesmírně důstojný. Já ho tedy nikdy neviděl, já to vím všechno jenom od Vladimíra Justla. Ale neobyčejně bych si považoval, kdybych se někdy odvážil napsat na Vladimíra Holana. Prostě je to moje určitá taková dominanta, jako jsou některé francouzské verše, některé francouzští básníci. A v něm právě byla taková velká vnitřní důstojnost, která je při všem, a jak hájím legraci, která je v podstatě funkcí moderní poezie. To je nejkrásnější definice poezie, kterou jsem slyšel, byla letos v Corku v Irsku, kde to řekla jedna irská básnířka, já ji nemám napsanou, to jméno se nedá vyslovit, takže já ho nevyslovím, ale budu ho říkat v tom rozhlase, tam už jsem to řekl, to jsem ji napsal na lístečku. Je něco Ann Riordach, Corcoran, nebo nějaký, strašný jméno, ale stejně bych mu ho nevyslovili. A ta řekla, no poezie, já vím, k čemu je poezie. Poezie je lidská důstojnost. A to je funkce poezie v dnešním životě, štrapáčním, komplikovaném životě, velice přesně definovaná. Důstojnost, jako se snažím vyložit potom v tom rozhlase, není definovatelná přímo jenom jako s etickými normami. Důstojnost je složitější. Důstojnost je také styl, důstojnost je osobní postoj. Můžete být důstojný, i když překročíte třeba pravidla běžné morálky. I tak zachováváte určitou důstojnost a poezii jako píšíce poezii jakožto osud, tak zachováváme svým způsobem svou důstojnost. Kdybych se setkal s Robinsonem Jeffersonem dneska, tak jako řeknu, ano zajímavé, ano velký básek, jo? Ale nebude to se mnou nijak zvlášť házet, protože jsem s ním setkal ve své citlivé etapě. A v době, kdy ho k nám právě Kamil Bednář, můj tedy opatrovatel, začal dovážet a přeložil z Robinsona Jeffersona více, než vyšlo v američtině. Takže u nás byl Robinson Jeffers naprostým pojmem, zatímco, jak píšu v knize Anděl na kolečkách, když jsem se dostavil do místa, kde Robinson Jeffers žil, Carmen, Kalifornia, tak tam vůbec nikdo nevěděl, že někdo takový může být. A říkal, jo, dole byl jako u moře, tam je taková jako věž, to byl takový podivín, a ten zrovna umřel. A ono to bylo 2 měsíce po Jeffersově smrti. Tak pro mě tenkrát opravdu, že Jeffers znamenal velké a přímo mytické stvoření, protože tenkrát taky tady ty jeho nové myty, ty mary a ty hřebci a ty vichry u moře a ty celá ta krajina, to bylo něco v poezii, jako v víceméně umrněné poezii té doby, jako naprosto nevídaného a naprosto divýho. Takže pro mě to byl takový jako nový živel,
v poezii, ovšem naprosto unikátní, osobně unikátní, a všechno ostatní, co jsem znal z americké poezie, již nebyl Robinson Jefferson, ale bylo to pro mě možná mnohem bližší, protože to bylo spíše bližší tomu poezii malého konkréta, jako byli svým způsobem bytníci, jmenovitě Ferlinghetti, a jako jsou dneska lidi, abych jmenoval, že tady to je v dotazu obsaženo, jako je dneska třeba, koho si nejvíc vážím z americké poezie, u nás perfektně panem Burkmistrem Kořánem přiložený Walway Kinnell. A z britské poezie tedy Hughes. Též panem primátorem naprosto fantasticky přiložený. Protože tak, jak se u nás překládají anglicky a americký básníci, to byl nevídaný fenomén 70. let. Jak se vyskytla taková plejáda, perfektně tady váš brněnský přidal a pražský Kořán a olomoucký Jaža. To byla naprosto unikátní situace, takže u nás angloamerická poezie i tady z toho hlediska, které je možná nahodili, možná zákonité, měla velice znatelný vliv na vývoj nebo revitalizaci naší poezie po době historických štrapácí. Jazyk český je pro mě jediná věc, kterou jsem se v podstatě naučil. A já mám zřejmě, což teď asi vymýšlím ad hoc, že jo, něco tady je zase jako naprosto exponovaná a jako na zádičkách s vystaveným bříškem, tedy odpověď. Já si myslím, že já podřizuju v poezii jazyk právě té komunikativní funkci, že se nesnažím jako tam dělat zajímavý jazyk. A tady to vím zcela technicky z průmyslu překladového. Já s jazykem, jak si hraju nebo si pouštím, jak říkával můj otec hubu na špacír, já si ho pouštím v próze. Proto já mám v próze velice rozpoznatelný rys. Možná tady je onen muž, který když jsem jako začal jako neosoba publikovat i ve Vědě a technice mládeži v roce 72, 73, 74 sloupky, pod šifrou MH, tak někdo z Brna volal do redakce a říkali, nedělejte si z nás srandu, my stejně víme, že to je holub, protože ten jazyk se pozná. Jo? Takže můj jazyk je ku podivu charakterističtější a má svoje tedy nejenom zvláštnosti, ale má svoje schválnosti, to znamená úmyslnou vnitřní ironii, archaizmy, protiklady odborných výrazů a pouličních slov. A já toho jazyka používám obecně, protože poezie mě baví jako těmi obrazy. A próza mě baví mimo jiné pro jazyk. Já mám opravdu psání a já nejsem schopen, protože to neumím a já k tomu nevěřím, nejsem schopen psát povídky, i když bych rád se dostal od eseje k něčemu jako dějovějšímu a jsou náznaky v těch cestopisech, že začínám psát trošku takové jako příběhy. Ovšem všecko ze života, nic z knih, jak by řekl František Němec. Vím, že v psaní i těch esejů o vědě, že jako mám v podstatě jako místy, ne vždycky, že mám určitou takovou jazykovou radost, když to jde. A vím, že z toho důvodu, že jsem taky začal překládat Luise Thomasy, jak bych to vůbec nepřekládal, protože tam právě jsem si mohl hrát a mohl jsem mu dodat i právě určité jazykové hravosti, jakožto v podstatě kompenzace jeho hravosti na jiné místě v dané větě. Takže ten jazyk pro mě znamená tady nějak spíš jako vím o jazyku, tam, kde ho nepodřizují obrazu, to znamená v próze. U nás ty knížky, ty první knížky, jako, které vyšly po mém znovu zrození, jako Naopak a Interferon, ty opravdu museli procházet tak složitým recenzním řízením, ale nádherný, víš, to je taky nádherný, to recenzovala, to je Naopak, to bylo vůbec první, že tak to jako tomu se pomáhalo různě, to nebohý pan Binek, který už mezi tím chudák umřel, to opravdu lítal a nutil pana, já nevím, jestli to už byl Falada tenkrát šef, jak to no chudák s tím lítal, nevím, jaký vůbec, my jsme se jako moc neznali. To chudák Binek to opravdu odlítal a tak dlouho mořil lidi, až nějak domořil k tomu, že se to vydalo. A teď k nám je říkal, co se týká Brna, jakože taky tady skácela, že tady taky už prosadil.
ale říkal tomu strašně rozkošně, ale to víte, musí být jeden rok a druhý musí být druhý rok, já můžu jednoho živla za rok mít. Ale v podstatě jaksi bytostně jsem asi byl jako spíš ovlivněn, buď jsem byl, anebo jsem byl víc ovlivněn v nějakém citlivém bodu svého něžného vývoje, svého něžného já jsem byl ovlivněn těmi surrealisty a doužně to zůstalo, pročež taky pro jako ten, to se dá vystupovat v noha, jako prakticky v každé básnice, tam ten hlavní poskok nebo i ty podružné metafory jsou v podstatě tady toho druhu. A asi jsem to začal pečlivě opisovat a pak už mi to zůstalo. Podle hesla, že jo, mladý básník opisuje, starý básník krade.